Někteří fotografové tvoří mimo jiné přímo pro soutěž Czech Press Photo. A tyto fotografie přitom ve svých domovských redakcích neuplatní, tam je nechtějí. Čím to je? A děje se to samé i v zahraničí? My experience of other photo competitions in other parts of the world is that I haven't noticed that phenomenon. I think that may happen in Czech Republic. Maybe that people copy photographs that have won awards before. I think but that is also universal. That always happens. So that people begin to take photographs within particular genres or of certain subjects because they think that those will win them awards. And that has always been the case, from World Press Photo right through all competitions. For me, what I do see is not enough stories that are related to news events and contemporary issues, because the media is no longer has the budgets. I mean, it's cut everywhere. And this has been the case for at least the last 10 years. So what it means is that you're seeing less good stories about from the news. And I think that really is the worrying development. Fotožurnalismus umírá, to je taková moje věta, kterou často říkám poslední dobou a myslím, že vlastně vyjadřuje tu odpověď na tu otázku. Prostě ubývá novin, ubývá časopisů, což byla hlavní platforma, kde ty reportáže mohly být. No a proto, když někdo udělá nějaký dobrý soubor, tak ho může poslat na Czech Press Photo a to další uplatnění pro něho je velice složitý, protože není kde, o ty reportáže není zájem a navíc ty zahraniční události, ty fotografovat, ty mapovat, to je čím dál tím dražší. Takže to je tolik faktorů, které jdou proti tomu, aby takové reportáže vznikaly a měly uplatnění nejenom v soutěžích, je prostě hodně. Ale další možnost pro ty fotografie, jak můžou uplatnit ty své fotky individuálně při svých výstavách. Prostě fotografováním a fotožurnalismem se před nějakou dobou dalo živit. No a v dnešní době je to tak, že se to stává pro ty fotografy velkým koníčkem, velmi drahým koníčkem a ta situace bude jenom čím dál tím horší. Czech Press Photo jako nový mediální fenomén, proč vůbec o něčem takovýmhle uvažovat? V podstatě současný stav mediálního trhu vede k tomu, že není prostor pro tradiční fotožurnalistické formáty. To, co dřív vlastně se objevovalo v časopisech, fotoeseje, nějaký jako dokumentární soubory, rozsáhlejší fotoreportážní celky, redakce vysílaly fotografy někam do zahraničí. Tohle to všechno zmizelo. A tady myslím si, že právě dneska je jako velký potenciál pro různý fotografické soutěže, který můžou znova otevřít platformu pro prezentování těchto tradičních a větších fotografických celků, který si jinak cestu do médií klasických budou hledat hodně obtížně. I think that regarding the first question, it is happening everywhere in the world, at least in Europe. Taking photos to participate to grants or to awards. The reason I don't know, but certainly it's because publications are changing and they care less and less about in-depth story telling. So there is not so much effort put into the production of these stories by publications with the photographers. It's also true that there are a lot more photographers that have access to stories. It's easy to fly around the world today. So the photographers are perhaps taking photos not for the right reasons, or at least not for right personal reasons, but just for the recognitions, which they believe is given by prizes. Well, when this is not the case, a prize, it is not really the goal. To win a prize should not be the objective of a photographer, especially not of a photojournalist. It is also the fault of prizes, of organizations that give prizes.
when the categories of prizes are too broad, too wide, and everybody get access to these prizes, and the jury, it's a duty of the jury also to kill all those stories or photos that appear to be made to win a prize. The main problem thus lays in the education of the photographers and the education of the editors of publications that no longer work together on the productions of in-depth photo stories. Je to naozaj katastrofálna situácia, keď si uvedomíme, že fotoreportéri z českých magazínov, denníkov jednoducho pracujú v rámci svojho hobby, preto aby uverejnili fotografie v Czech Press Photo. Výsledok ich práce nevyplýva z toho, že by to mali uverejnené vo svojich materských redakciách, ale robia to priamo pre CPP. O čom to svedčí? Pýtam sa sám seba, nestali sme sa príliš provinční v Čechách i na Slovensku? Že jednoducho tie redakcie nemajú ako keby záujem o kvalitný obraz, o kvalitnú fotografiu? Odpoveď hľadám možno v tom, že trendy smerujú k tomu, že niektoré redakcie, alebo väčšina, povedzme, redakcií na Slovensku už má aj svoje webové stránky, webové portály, kde uverejňujú dokonca filmové výsledky svojej práce, čiže filmujú realitu. Fotografia je ako keby na ústupe. Dokonca aj najkvalitnejší týždenník s názvom Týždeň, ktorý na Slovensku vychádza a ktorý najfundovanejšie pracuje s fotografiou, jednoducho má tiež svoj portál, kde majú výsledky svojej práce natočené na kameru. Žalostné, že takýto ústup tu nastal. Podľa mňa ale vo svete to tak nie je. Existuje Stern, Geo, National Geographic, Time, Newsweek. Jednoducho sú tu nosiče ešte, ktoré majú dostatok financií, ale najmä majú ochotu posielať ľudí do tém, fotografov, a aby odtiaľ prinášali kvalitné obrazové svedectvo. Lebo súčasný svet, keď miliardy ľudí fotografujú mobilmi, iPodmi, vznikajú megatóny selfie a rôzneho balastu, ukazuje sa, že skutočne kvalitná fotografia je iba od profesionálov. I believe this happened because simply today it's easier to take photograph. You don't have to print it, you don't have to make all the process, go to the lab, make a selection. So with the digital, I believe like it's way easier. Then I don't know if it's because of the Czech photo center that there is like, or Czech photo competition that there is like more photograph, but in a way I would say I don't really care why people are taking more photograph. I'm just happy that people are taking more photograph. And so it means that now people are using this visual language that is photography to express messages, to talk about things, to share their knowledge, share their opinion. This is something positive. No já si neúplně myslím, že fotografové fotí jenom pro Czech Press Photo. Já si myslím, že fotografové jsou asi určitě ovlivněni soutěží Czech Press Photo a dávají tam fotky, které třeba jako kdysi vyhráli a tak jako se snaží dát něco podobného, aby měli jako taky šanci. No, ale že by fotili přímo pro to Czech Press Photo, nevím. No. Samozřejmě v redakcích právě nemají úplně vždycky takovou práci, která by se v Czech Press Photo mohla uplatnit, tak se jako snaží svojí tvorbou si i vybrat nějaký témata, který třeba v Czech Press Photo uspěli, nebo si myslí, že by měli naději uspět. To asi ano. Díky mobilním telefonům, digitálním foťákům ta novinářská fotka se posunula někam úplně jinam. Noviny berou ty fotky od lidí, kteří jsou přímo třeba na tom místě, kde se něco děje, a jsou, než aby tam posílali vlastní fotografie, tudíž jakoby ta kvalita za mě šla celkem dolů, ale s tím, že vlastně máme zase tu možnost být na tom místě přímo v momentě, kdy ty věci se dějou. A myslím si, že máme méně časopisů, takových těch jako reportážních, kde vycházejí celý story fotografický, takže všechno se přesouvá na internet, takže tam si myslím, že přicházíme o spoustu, nebo noviny už neposílají tolik lidí na reportáže, jako to bylo dřív.